Tak chceš mi oplatit ten mokrý ušak? Jaký mokrý ušak? No, jak jsem si oslintal ukazováček a strčil ti ho až po poslední článek do aucha. To ne. Ne, už jsem na to zapomněl, no. Seš byl nějaký pupák normálně proletěl. Tyba, já ho vidím, tamhle sedí. Musíme ho sundat dolů, bubaku. Tamhle je ten bubák. Tamhle je. Tamhle nás straší, čum. Vidíš ho? Vidíš, jak tam straší? Já tam vidím trošičku. Jenom trošičku tam vidím. Počkej. Budeme ho muset asi přesvědčit k slušným mravům, který kráš. Já jsem šítil nějaký hlad, čeče. Co tady máme dobrýho? Sevali nějaké zbraně, kastroly zůzou. To ne. To je všecko moje, hele. Jsem tady nejvyšší, vole, šéf a tohle je moje kurva, vole, ti řeknu. Jo. Ačkej. Ježiši. Dobrý. No, tak třeba tady ten žlutý pytel potřebuju na žlutý věci, oranžový pytel na oranžový věci. Všechny ty flašky hodlám naplnit další tvrdým chlastem. Tady ty načuraný bažanty nevím, kdo nevělil. To fakt jakože je nechutný dost. Pilevo je taky moje. Počkej. V tom jsou chcanky, moje bažant, vole, do nemocnice. Kaš? Ale rádio. Fuj, smrdí to. Jo, moje, k tobě přijde sestřička, že jo, na pokoj, takhle ti ho tam šoupne a... Něco takového jsem nikdy slyšel. No. Pak teda... Daj ještě napít, troška. Jo, nemáš. To dobrý výsledek. Ale mám, tvé drž hůl, kurva, co mě sereš, samozřejmě ti dám, jasně, že ti dám napít, ty vole. Myslím si, jaký vole, to vole. Fakt jako mě neseru, tohle si už skoro přehnal, vole. Ale furt tě mám rád, jako, protože jsi kámoš. Je to prázdný, čiči. No tak dávej. Tady to leží. Je to tady, vole. Kde to leží, jo, tady to leží. Je to má jak v prdeli, ty vole. No, jaké světlo? Tak otevři okno, ne, ty vole. Ježiši Kriste. Zakopilo nějaký žlutý batoh, nebo co to je. Kuk. Asi bohu tam padla noc, normálně. Ne, musíš otevřít okno, bude asi světlo, přece bych nestával volat v noci. Svít. Je to nějaký divný. Člověče, co může být tohleto, hele? To co? Co to může být? To já znám, počkej, to já znám. Dívej, tam jsou ty tlačítka. Cože tam je? To tlačítka. Jo, to tlačítka, počkej, ale podle... Počkej, polož to na zem. A já ti to vysvětlím, dívej se, jo. Já tě ti rozumět, tady máš ještě se napij, než mi začneš vysvětlovat. Normální nebo co? No, podle obrázku to vypadá, že si to máš strčit do ramene. Ale tady tohleto si dáš. Na jednu kozu, to druhé si dáš na játra. To zvětšuje kozy. Ale prdlaj, vole, to je posilovač břišních pásů, prosím tě. Posilovač břišních svalů. Ty vole. Či to je, já to chci taky. A... Dívej se.
Už je z tebe hrana? Tak, tak dívej se, tohle si dáš tady, pod to tričko na tu kozu, jo? To druhé Jo, si dáš vidím. tady, Tady? Tady, ano. Tady? A? Kdy už to tohle začne? Tohle si dáš tady, tady, jak jsou játra. Jo, a jestli jo, normálně posiluješ břešní pas, jo. A teďka je tady to zelené, teď je tady to zelené tlačítko, jo, to zmačky, jo, tak. Dívej, a teď se to rozsvítilo, teď se to rozsvítilo. A co to dělá? Pup, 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 to je dobrý, že? Jo. Počkej, ne, to se musí držet, ne? Prdla, jej se, a teďka... A teďka zmačkneš to oranžový tlačítko a začnou ti posilovat břišní svaly. Jo. Takhle, takhle, a... Takhle. Aha, aha, jo, jo. Tak. Je dobrý záběr. Kámo.